Ten fenomén youtuberů ještě bude chvilku pokračovat. A já poprosím Petra, Tomáše a Tomáše, jestli by přišli ke mně na pódium. A chcete ještě něco říct, než pustíme vaše video? Já myslím, že asi nebude třeba úplně. Já myslím, takže že Jirka to krásně uvedl. A takhle, počkejte, video, tak já se nejdřív uvedu a pak dáme video. Dobře. Dobře, tak jo. Takže dobrý den. My jsme Tuber, jsme multikanálová síť na YouTube a naším úkolem dneska je ukázat vám, že video není jen pro vyvolený a že byste se toho rozhodně neměli bát. A my jsme vlastně přemýšleli, jakým způsobem vám to ukázat. A já jenom poprosím tlačítko na přehození slajdu. Přemýšleli jsme, jakým způsobem vám to můžeme ukázat. A jediné, co nás napadlo, bylo vcítit se do vás. Tak jsem se vcítil a dopadlo to takhle. Není to úplně ono. Tak jsem si říkal, že to takhle dát, že to takhle nemůžeme nechat. Takže to společně s mým týmem změníme. Takže poprosím video a potom poprosím Petra Sládečka. Na pódium, děkuji. Hi, hi everyone, oh my god. I am so exciting, do you know what? This is my first commercial in studio, yeah? So, shh. Just start it, yeah? Já vás vítám u tady toho dalšího videa. Že není Čech, jsem to slyšel, to je Čech. Hop, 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 český tým je to. Kdo dneska že není Čech, jsem to slyšel, to je Čech. Takže kdo dneska, takže kdo dneska. What? Jsem mě dobrý dej, že jo? Ne jo. Dobrý den, vítejte v roce 2015. Rok 2015 je rokem sociálního videa, jak jsme slyšeli minulý týden na konferenci Engage. A co to znamená, že je rokem sociálního videa? Znamená to, že každá sociální síť má už instrumenty pro práci s videem. Video, ti šikovnější z vás si možná už všimli, je velmi účinný nástroj a jak nám předvedl Jirka Král, je to něco, co obsahuje emoce, co obsahuje kreativitu, co obsahuje zápal lidí pro tu danou věc. Takže ačkoliv existuje řada sociálních sítí, na jednu sociální síť v souvislosti s videem anebo na video v souvislosti s sociální sítí se pohlíží trošičku jinak a je to právě YouTube. YouTube letos 10 let, krásné výročí, je platforma, která má absolutně nejdokonalejší nástroje pro práci s videem. Ty nástroje zahrnují, krom reklamních formátů, o kterých jsme slyšeli před chvílí, i možnost práce s firemním YouTube kanálem, k tomu se dostaneme za chvíli. Pro producenty, profesionální producenty obsahu nabízí možnost hlídat autorská práva. Tuber je
firma, agentura, která se zabývá všemi oblastmi, vlastně celým tím komplexem YouTube, a věnujeme se jak YouTuberům a sháněním product placementových, sponsoringových a jiných kampaní pro nezávislé tvůrce, tak hlídáme obsah, tak vlastně budujeme firemní YouTube kanály. Jedna zásadní vlastnost lidí, když uvažují o videu, hlavně firem, je udělám virál, který uvidí miliony lidí a všechno bude super. To mohlo platit ještě před pár lety, než kvůli pár měsíci. Dnes už to úplně tak pravda není. Takže byl bych velmi rád, kdybyste si odnesli jedno zásadní poselství, a to je nečekejte na virál. Rozmyslete si, co od YouTube chcete a jaká cesta k tomu vede. Možná, že potřebujete budovat povědomí, protože máte unikátní zajímavý produkt, potřebujete ho dostat mezi lidi. A nebo potřebujete konverze, protože máte e-shop. A nebo chcete budovat lojalitu svých zákazníků skrze skvělý zákaznický servis. A nebo se jenom chcete zasadit o to, aby vás našlo víc a víc lidí. To znamená, chcete je bavit, chcete jim poskytnout obsah. Nevím, jestli tady dnes zaznělo, YouTube je druhý největší vyhledávač na světě a prokazatelně videa embedovaná ve vašich webových stránkách, YouTubeová videa embedovaná ve vašich webových stránkách velmi výrazně zlepšují pozice ve vyhledávačích. Cesty, kterými se můžete dostat k dobré, dokonalé komunikaci na YouTube, jsou reklama, o to jsme dnes slyšeli hodně, a teď si povíme něco o tom, jak případně budovat svůj firemní YouTube kanál, a taky se dostaneme částečně k YouTuberům. Když uvažujeme o komunikační strategii na YouTube, uvažujeme v takzvané HHH strategii. Vyjadřuje to trojice anglických slov Hub, Hygiene, Hero. Je to popis obsahu, který determinuje jednak to, jakým způsobem budete komunikovat, ale samozřejmě to určuje i výši investovaných nákladů. Obvyklá je představa, že video je velmi drahé. Není to vůbec pravda. Právě hub content je obsah, který je pravidelný a musí mít udržitelnou produkci. Takovýto obsah jste schopni pořídit velmi levně a je vysoce aktuální. To znamená, že vlastně ani jeho životnost není úplně tak dlouhá. Představte si pod tím firemní vlog. Určitě máte firemní blog. Proč nemít firemní vlog, když dnes tolik lidí kouká na video? YouTube má 1 miliardu uživatelů a každou minutu se na něj nahraje 300 hodin videa. Každou minutu. To je naprosto něco fascinujícího. Takže není otázka, jestli, ale jak na YouTube vstoupit. Mezi sofistikovanější nebo k sofistikovanější formě obsahu patří hygiene content. To je něco, co vlastně vám umožní jít naproti potřebám těch lidí, protože lidi ne úplně nutně vyhledávají firmy, brandy, můžou vyhledávat spíš řešení životních situací. Hygiene content je něco, co člověk potřebuje. Tak jako potřebuje hygienu denní, tak potřebuje obsah na YouTube. Potřebuje poradit, jak zatlout hřebík, potřebuje se rozhodnout, co si koupit za, řekněme, krém na obličej a tak dále a tak dále. Takže tímto obsahem dokážete pokrýt a nabídnout vlastně svému publiku zase jiné spektrum obsahu a zaujmout ho. Pokud se bavíme o obsahu a budování firemního kanálu na YouTube, je určitě dobré vzít v potaz takzvaný tentpole marketing, to znamená sledovat trendy, to, co je aktuální, a pakliže je to vaší značce nebo produktu blízké, tak řekněme investovat úsilí, kreativitu a peníze do vytvoření toho heroického obsahu,
který zase vám pomůže s prestiží a vlastně nadrajvuje vám kanál a bude fungovat po dlouhou dobu jako vaše výstavní skříň, jako vlajková loď vašeho videa. Toto si vyfoťte. Myslím si, že úplně vzhledem k časomíře se asi nebudu rozšiřovat. Když pracujete s videem, je potřeba mít strategii. Když pracujete na YouTube s videem, je potřeba mít strategii. Tuto strategii vlastně my pro klienty vymýšlíme a snažíme se kombinovat různé formy. Takže snažíme se vyrábět hub content, vyrábíme how-to videa a další věci. Například ve spolupráci s naší sesterskou firmou Pozitiv, která předvedla dneska naprosto úžasný výkon a připravila nám case study k videu, které vyšlo včera. Dnes máme už vlastně hotovou video case study. Obvykle to řešíme přímým přenosem. Přímý přenos je vlastně nejlevnější a nejefektivnější forma výroby videoobsahu, takže určitě k těmto strategiím, které si teď fotíte, tak ještě lze přidat a lze konzultovat a lze customizovat. Ano. Viděli jsme, myslím, že to nemusím argumentovat, pořiďte si YouTubera. Můžete s ním dělat product placement, můžete s ním dělat sponsoringové akce, můžete s ním dělat soutěže, všechno možný. YouTube má samozřejmě na toto pravidla, které je potřeba dodržovat. A za chvíli si řekneme ještě krátce něco o tom, jak uspokojit tu vaši performance část vašich osobností. Takže já bych poprosil teda o druhé video, to je ta slibovaná case study. Dobrý den, já vás zdravím na konferenci Google. Já doufám, že si ji všichni skvěle užíváte a že se dobře bavíte a dozvídáte se spoustu zajímavých informací. A já bych možná teď pár z nich přidal. Mám tady skvělou příležitost, jak vám ukázat, jak taková reklama a product placement na YouTube funguje. Vedle mě je Pavel Buřič, což je náš čerstvý klient, který vyzkoušel, jak reklama funguje. Tak Pavle, jak to bylo? Tak bylo to tak, že firma Tuber přišla s nápadem, že by jsme společně s YouTubery z TV Twix natočili, jak se ke mně přijdou ostříhat. Chlapci přišli, musím říct, že to bylo velice zábavné odpoledne a kromě toho tady teda celou dobu pořizovali záznam, natočili krásný video, který teda včera uveřejnili. Jak se ti to video líbí? Video je super, je to velice zábavný, je to vtipný, je to něco netradičního, nikdy jsem se s ničím podobným nesetkal, ale moc se mi to líbí. Co se stalo potom? Potom se stalo to, že mi včera odpoledne volal můj ajťák s tím, že nám spadnul server, jestli nevím, jako, co se děje, že má podezření, že nás někdo hacknul, tak jsem ho upozornil, že teda jsme zveřejnili video a že je možný, že bude návštěvnost na stránkách o něco vyšší. A tak mi začal nadávat, že jestli mu díky tomu spadne ještě druhý server, tak mě přijde ukamenovat. A musím říct, doteďka obrovský úspěch v tom, že video mělo prozatím od včerejška 45 tisíc shlídnutí. A já už jsem včera večer vyřizoval první objednávky přes internet. Šel by si do toho znova? Okamžitě. A co máš nějaké doporučení pro ostatní ještě nerozhodnutý klienty, který váhají, jestli mají takovouhle reklamu zkusit z tvýho úhlu pohledu náklady versus to, co to přinese? Já jsem z pravidla dost řeknu konzervativní v oblasti reklamních kampaní. Tohle to jsem přijal jako takovej nápad, říkal jsem si, jo, mohlo by to být zajímavý, ale určitě už jako nemám potřebu investovat do jiného typu reklamy. Tak.
Tak, super, děkujeme. Já mám možná ještě poslední dotaz na Petra, protože na konci to znělo, pořiďte si všichni youtubera a budete šťastní. Já si myslím, že ne pro všechny klienty je to ultimátní řešení jejich marketingových cílů. Já souhlasím, my sami se přimlouváme za kombinaci. Ideálně je kombinace, protože samozřejmě každý brand je definován jinak a můžeme se vrátit k tomu začátku. Chci povědomí, konverze, chci obsah, chci servis pro zákazníky. Je důležité si odpovědět na tuto otázku a v kombinaci s tím vlastně nastavit správný poměr mezi tím. YouTubeři dokáží strašně aktivovat tu komunitu a dát tomu produktu vášeň, dát tomu emoce a díky tomu vlastně přesahují ten běžný rámec reklamního sdělení. Jsou autority pro své diváky a pro mnoho klientů to může být velmi zajímavé právě. Super, to je dneska poprvé, co tady zaznělo slovo emoce, to jsem hrozně ráda, doufám, že ne naposled. Já ještě poprosím Mírku, jestli by mohl přijít na pódiu a na slajdo, jestli byste nám mohli zvýraznit dotazy ohledně youtuberů. Jestli tam některý jsou, ty ostatní ohledně kampaní zodpovím potom. Máme 15 otázek, takže Jirko, jakou techniku potřebuješ k natáčení videí? Musí to být profi, odvíjí se zhlédnutí videí od kvality natočeného materiálu? No techniku, záží ke kterému videu, no. Jako to je to záží... Natočil bys reklamu iPhonem? Jo. Úplně v pohodě, dá se natočit reklama i iPhonem a vždycky je to i o tom, jestli ten zadavatel je s tím spokojený, jestli mu to nevadí. Občas mají ty firmy s tím problém, občas se dívají na to tak, že to nevypadá úplně dobře, ale zase já jsem třeba přišel na to, že autentický videa fungují nejlíp, protože prostě je to autentický a lidi z toho cítí ty pocity, takže daleko líp funguje, když to budu točit já iPhonem, stejně jako jsem tady říkal, že bude fungovat, když fotím selfie, než kdyby mě tady fotil profi fotograf, tím nechci urazit, děkuji za pěkný fotky, pak se těším. Ale super. Je to tak. Máme tam nějakou další otázku? A to možná bude na Petra. Pokud je product placement ve videu, je to u videa označeno a mohu jako inzerent divák takové video rozpoznat? Když se umístuje do videa product placement na YouTube, tak je přímo v podmínkách YouTube, že se musí označit a musí se to sdělit už při uploadu toho videa. Co se týká toho rozpoznání, tam se přiznám, že si myslím, že to asi je spíše obsahová záležitost, to znamená záležitost obsahu a záležitost vnímání toho diváka. Máme tam nějakou další otázku? Kolik stojí product placement u českého youtubera? Mně se nelíbí, že to nazýváte jenom product placement. Například u Jirky. Mně se to líbí ten název. Jo. Jako, já s tím nemám problém. Tohle se nedá říct takhle všeobecně, protože záleží, jak moc velký ten product placement jako má být. Je rozdíl mezi tím, když se napiju koli a rozdíl, když budu v továrně Coca-Coli a ukazovat tam, jak funguje celý výrobní proces prostě. To je třeba pro mě tak jako product placement, ale úplně jinak postavený. Takže jasně. Tohle je hrozně těžký říct, no. Jakoby zapojení tvý osobnosti do toho příběhu. A vždycky to záleží na tom přesně, jak moc času to bude trvat, kolik... A to si myslím, že už není product placement, no. Myslíš, že ne? A to je jedno. Ještě, jestli můžu, tak bych doplnil, taky strašně záleží na tom, jak tu kampaň naškálujeme, protože jako u všech kampaní na internetu i tady se dá pracovat se skupinou těch youtuberů a dá se pracovat s různým zapojením a tím pádem snižovat cost per view za ten product placement, takže je dobré to škálovat třeba mezi větší youtubery a menší youtubery a podobně. No a to je super, že to říkáte, protože na to škálování těch youtuberů máme případovku potom jako poslední část dnešního dne. A jo, aby jsme pořád nezapomněli na ty Slováky, jaký podíl slovenských subscriberů máte? Poslední otázka. Kdo je youtuber? Já jsem youtuber. A Tomáš asi? Asi jo, ale Jirka je rozjetej. Já jsem viděla preču, taky tvůj preču. Kanál. No, tak to, já mám 30% mám slovenský publikum. 30% je Slováci a 70% mám český publikum. Tak já 15, no.
super. Tak jo, děkuji vám moc. Jinak ještě chvilku tady možná budete, takže kdyby se vás někdo chtěl zeptat na cokoliv, tak bude mít šanci o přestávce. Tak díky. Určitě. Děkujeme. Děkujeme.